Čau, vítá vás Ozále a dneska budu hrát na mém kanále, totiž už budu natáčet i Lego Fortnite Brick Life. Britský life budu natáčet. Lego Fortnite Brick Life, tak. Lego Fortnite Brick Life, tak. Jdem, tak dneska, je to už hraju nějakou dobu, ale nechtěžím to natáčet, takže dám play. Ukážu vám, jak to tady funguje. Dám play. Tady hledá se server. Když napíše ready. Tady jste to vidět i tak. Lego Fortnite Brick Life. Pak tam bude škaredé reklama, jo. Tak to přeskočím, jo. Tak pokud budete hrát Lego Fortnite... teď. Dobře, přeskočil jsem to. Přeskočil jsem to. A jo, jsem tady. To je nějaký prasen nebo prasátko, ok. Teď říkám škaredé, ale mně se to moc nelíbí ten skin. Ale tady spíš jsem já Ozále, teda nemám skin Ozále, protože nevím proč nemám skin Ozále, ale to ne. Já nemám prostě skinu žádný v některých hrách, jo, protože to tam nejde, jo, ale teď jdu spíš vrhnout na... Tady jsem si mezi tím koupil pauna, teda tady jsou jenom fake peníze. Vidíte levo nahoře, že mám 255 fake penížků. Tady mám jako koupenu a se, až budete vidět, jak je krásno. To je krása. Teď vlastně jdu do pokoje a vidíte, pokoj je taky celkem krásný. Tak vlastně ukážu vám ještě něco, co jde v Lego Fortnite. Tohle bude spíš ukázat, co vlastně můžete dělat v Lego Fortnite, jo? Tak vlastně, takže jmenuji i tohle video. Tak, hezky tady dám. Můžete čítat, když zmačneme Q na klávesnici dáme F, tak se zobrazí nábytky různé, no. A to je asi tak všechno. Nic toho tady není. Bohužel nic jiného tady není. A ještě ukážu tab, tak tady máme telefon. Nejenom jako nováči, kolekcionáři, převlečení a tady jsou auta. A můžete si spavnout auto. Čekám si spavnit auto, taky. Drive. Můžete hezky jezdit. Každý má domov někde jinde, každý hráč. Tak chci tady pořádit. Můžete jezdit po celé mapě, tady je celá mapa, i když dávajte si pozor, nesmíte jezdit. Tady jsem a tady vlastně nevím, jestli tady bude někde volný, ale možná bude někde tam až střeše možná bude. Tak to si můžeme přestěhovat jako do nějakého směru. Můžeme si třeba i přestěhovat, to jde taky v Lego Fortnite, se přestěhovat jako. Jo, jde to tam prostě. A vidíte, je tohle volné, takže tohle zabil. Že mám si balek, který máme nejradši a
položíme ho a vidíte, máme tam stejný nábytek. Nebojte, že byste na nějaký nábytek přišli ten dům, kde jste měli předtím, takže tím mimochodem bude tady. Ve městě, jako nahoře. To nedává moc, jsem myslel, že nahoře paneláků, ale OK. Tam, hej, tam je taky vyušové domy nahoře místo, ale že tady skřínky na fotbal, OK. A máte ještě dokonce fake hráč, já můžu vám dát další. Že? Ne, tak tahle mi nedala, ale takovou fake peníze, jako můžete tady mít i piláci, jako můžete tady mít i piláci, ale celkem nevím, jestli je to tak těžké nebo. A tady vlastně jedem nahoru. Nevím, prostě tady se dá dokončit skočit. Ještě tam je dolů, nebo ne, jenom si tak kouknu se, jestli je tam dolů. Tady občas se spomne dolů, jo, ještě tam nevíte. Jsem tady úplně nezasekl toho pačku se, když nedáte aha, no tak to je takový dobrý typ, jako, nevím, jestli to taky, ale taky XP, nevím, že XP, tady jsou nějaké XPčka, OK, nevím, že jsou to tady XPčka, ale jako nějakou kdyby si tady zapakoval trošku hezky. Jako, jak říkám, pojďme si požrat autíčka, nějak něco škoď a pak něco mačičko, což je český kočka. Nevím, prostě, že to říkal jenom video vlastně s těma autíčkama, ale to byla celkem sranda. A teď tady se nemáme bavit u YouTube, spíš mám vám ukázovat, občas přijdu nějaké fake zprávy, fake jako nějaké domovy, tyhle jedině nábytek, jinak to mapa. Jsem ve městě, to asi vidíte. Co dál? Tady si zobazují jako piláce. Já vůbec nevím, jak jako piláce se vybrat. Jako můžete mít piláce, ale to nevím stejně, jak se to dělá. Takže jako ale nevím, jak se to dělá. Tak vlastně tady můžete si na... Tady jsou hráči všechny. Ale... A tady je takový, tady výjimečně bývají i Simpsonovi někde. Našli jste Simpsony na mapě, ano, někde jsou Simpsonovi. Někde na mapách bývají Simpsonovi. Nevím, na mapách bývají Simpsonovi a jako to je taková speciální verze, co bude jen dočasení teďka, ale jako jestli se ptáte, dá se vyjet náhodou z téhle mapy? Ne, nedá. Jedna mapa nevím, ale totiž obsahuje určitého doby, jako nevím.
určitě počty části a ještě jako na mapě vidíte, že tady to vede ven. No ne tak úplně, tady je zapadlý most kamenněmi, takže to taky nejde. A nevím, nějaké questy tady jsou, nebo co se mi to ukazuje. A takže čau loučí se o zále. Čau loučí se o zále.